Chci se zeptat, slyšíte mě dobře vzadu? Dobrý, vepředu, řvu na vás moc nebo ne? Já strašně nemám rád mluvení do mikrofonu, takže nevím, jak daleko si to mám dát, že jo? No, tak si to budu trošku hlídat. Tak vás tady vítám na přednášce panelové diskuzi Pepi Tětka a Davida Stancle. A moc děkuju hlavně tady těm dvou klukům, že přišli na tohle téma, protože to samozřejmě není lehký téma. A chci se jenom tak ze začátku zeptat, kdo z vás tady je Bitcoin maximalista? Je z vás někdo altcoin maximalista? A kdo je tak jako v obojí? Jo, super, tak to je dobrý, děkuju, to jsem rád docela. Protože to jsem si říkal hlavně, ať zvládneme tu přednášku v pohodě. Kdo z vás viděl přednášku Christian na CryptoBytu na panelové diskuzi, ten začátek? Jo, takže asi víte, proč mám trošku strach se sem posadit dneska. prosím. Takže na úvod, kdo zná mě teda? Dobrý, taky někdo. Díky. Já bych asi na úvod, jsou nejradši, když se jako představí vám ty lidi, kteří přednáší, předpokládám, kdo zná Pepu Tětka? Supího toky teda. Kdo zná Davea Stancla, pozor, Stancla. Jo, super, tak trochu víme. Každopádně i tak budu rád těm, kteří teďka nezvedli ruku, když se jako rychle představíte, kdo jste, jaká je vaše cesta v kryptoměnách a jak jste se dostali k Bitcoin maximalismu, nebo ty rád říkáš kryptorealismu. Kdo chcete začít? OK, tak já začnu. Pepo, je to na tobě. Tak jo, díky, že jste dorazili v takovém hojném počtu, to mě velice těší. A chceš teda stručně, jo? Ale máme hodinu a půl, takže... Máme hodinu a půl, hodina jenom na tebe. Takže jo, tak na úvod nějaký menší představení. Jsem Pepa Tětek, dělám Stekuj.cz podcast, najdete to na YouTube, na Spotify a tak dále a je to bitcoinový podcast. Když jsem začínal dělat tady ten podcast někdy před rokem, asi v dubnu 2021, tak jsem chtěl dělat vyloženě bitcoinový podcast, kde si sednu s československýma bitcoinerama naživo ve studiu, abych měl pod kontrolou prostě audio, video kvalitu dobrou a bavíme se o bitcoinu. Občas tam zavane i jako nějaký Ethereum a tak, pokud to ty lidi zajímá, ale primárně to většinou bývají bitcoineři. A bavíme se taky hodně o stravě a cvičení a tak, takže a teďka hodně o cestování, je to takový jako lifestyle blogík trošku. Kromě toho jsem napsal knížku Bitcoin odluka peněz od státu a Nepřátelé státu, přátelé svobody. Z toho je asi patrný, že jsem docela libertariánsky založený člověk. A Bitcoin považuji právě jako tu odluku peněz od státu, jako globální nestátní peníze. Na YouTube jsem taky měl takovou sérii přednášek, která se jmenovala Bitcoin nestátní peníze. A to částečně navazuje i na tu moji cestu, jak jsem se stal teda Bitcoin maximalistou. Já možná... Mám radši termín spíš Bitcoin minimalista, protože to, že jsem došel k tomu, že jenom na Bitcoinu záleží, bylo procesem eliminace, kdy mě přestalo dávat smysl to, co se děje na Ethereu, přestali mi dávat smysl klony Bitcoinu, jako byl Litecoin, Wordcoin, protože jsem objevil, jak funguje Lightning Network a teďka, když platím Bitcoinem, tak to bývá v podstatě už jenom přes Lightning Network, v e-shopu přijímám jenom Lightning a potom se asi dál jako potom ještě pobavíme v panelovce. Ale zkrátka jsem došel k tomu, že pro mě dává smysl fokusovat se jenom na ty globální nestátní peníze, kde Bitcoin má ty nejlepší peněžní vlastnosti na to, aby se skutečně stal těma globálníma nestátníma penězma. A co se taky v posledních měsících bavím s lidma z rozvojových zemí, jako je Kuba, Venezuela, Argentina, Turecko, Brazílie, ne, řekněme tady ty, tak pro ně je Bitcoin používaný přes Lightning Network opravdu velká spása, protože najednou mají možnost pracovat s digitálníma platbama, držet si peníze pod svojí vlastní kontrolou a s pomocí Lightning Network nemusí utrácet nějaký šílený poplatky na on-chain transakce. Takže si myslím, že od nějakého roku 2017, kdy jsem býval jako, řekněme, shitcoiner, multicoiner, tak se ten svět hodně proměnil, protože přišla Lightning Network, hodně se rozvinul ekosystém těch lightningových peněženek a to mě ještě víc utvrdilo potom v tom, že jenom Bitcoin vyvíjející se ve vrstvách
mi prostě zkrátka dává největší smysl. To možná na úvod stačí. Děkuji. Já bych možná ještě jenom doplnil, že jsi vlastně ekonom a on teda na rozdíl od většiny nás tady prvně rozuměl ekonomice, prvně se mu líbil, byl vlastně člen liberálního institutu a on vlastně prvně chápal ty věci, co je potřeba a až pak mu došel do toho Bitcoin. Teda aspoň moje cesta je taková, že jsem prvně koupil Bitcoin a pak jsem teprve zjišťoval, proč. Jo. Tak já to možná doplním, jestli můžu. Já jsem dřív byl takzvaný goldbug, to znamená, že jsem věřil, že ty nejlepší peníze jsou zlato a že bychom se měli vrátit ke zlatému standardu. Zároveň jsem taky trošku věřil stříbru, protože to se odchýlilo hodně od toho historického standardu, kde bylo, když byl bimetalismus v 19. století. A rakouští ekonomové obecně, předtím než přišel Bitcoin a než začali chápat Bitcoin, tak byli docela velký goldbugové, možná, že tady to máme s Davem společný, protože tu cestu přes rakouskou školu máme taky docela společnou. Ale jak jsem potom začal jako zkoumat víc Bitcoin, a píšu to i v té knížce od Luka peněz od státu, tak Bitcoin má zkrátka lepší peněžní vlastnosti než zlato. Není tak ověřený historií jako zlato samozřejmě, proto mu hodně lidí jako do dneška nevěří tak jako zlatu, ale s goldbugama máme jako na 99% společnou cestu a rád bych se někdy třeba i pobavil s nějakým jako přesvědčeným goldbugem, třeba z Golden Gateu, to by bylo velice zajímavý, kdy tady někdo takový byl. Já mám na tebe jednu jedinou otázku ještě. Co bys řekl Peterovi Schiffovi? Já popravdě nevěřím, že Peter Schiff nemá Bitcoin. Myslím si, že jako skrytě hodluje a stekuje. Minimálně vím, že to dělá jeho syn, který je v tom jako docela otevřený, vokální a tak se jako hádají na Twitteru. Ale myslím si, že to je trošku póza. Myslím si, že Peter Schiff prostě má Bitcoin a Bitcoin je jeho největší marketing. To, že hejtuje Bitcoin na Twitteru, tak to je prostě ten jeho největší marketing, kterým se pořád udržuje v povědomí, zatímco jinak by byl zapomenutý. Ale jinak, podobně jako třeba s Warrenem Buffettem, myslím si, že jsou lidi, kteří prostě už jako nenaučíme novým kouskům. Už jsou to prostě ty staří psy, který jako nenaučíme novým kouskům a je to v pořádku. Prostě řekněme, že Bitcoin má možná nějaký věkový cutoff, pod který, nebo nad který je jako těžký přijmout to, že se mění to peněžní paradigma a že prostě Bitcoin je kredibilní. Takže mladá generace je budoucnost a i syn paní Lagardové, mimochodem má teda Bitcoiny. Takže tak, máte někdo otázku na Pepu? Takhle na začátek. Jo, když tak za náma běží, můžete dávat potom přes slajdo, tady za náma poběží teďka jako otázky, takže klidně se na to připojte a ptejte se. Já se na to sem tam podívám a když se na to nebudu dívat, tak se potom jako později k tomu jako dostaneme. Tak, Pepo, děkuju za úvod. Tak, Davide, co nám řekneš hezky o sobě? Ty jsi tady včera křtil knížku. Presne tak, tak to asi je súčasťou tej cesty. Jak Pepa vravel, tak my sme vlastne tú cestu mali, tak sme sa aj spoznali, myslím, cez Ludwig von Mises Institút a letní školy rakúskej ekonomie. Takže ja som vlastne taký backgroundom bol z ekonomie. No a teda začal ma Bitcoin zaujímať samozrejme. To bol ten prvotný impuls, tie nestátne peníze a vlastne určite súhlasím s Pepou, hej, že Bitcoin má určite najbliž k tomu sa stať tí globálni nestátni peníze. To napriek tomu, že som teda v tejto pozícii za shitcoinera, tak súhlasím s Pepou. Ja bych řekl, že tady niekto nestavíme do role shitcoinera. David je bitcoiner, ktorý mimo Bitcoin ešte řeší aj alternatívne kryptomieny. Jo, ja sa snažím skôr vyvážiť taký ten Bitcoin maxi pohľad. Ja chápem, prečo tam je taký ten filter veľmi dôrazný voči altcoinom, pretože akože samozrejme je tam veľa marketingu, je tam veľa skému, je tam veľa blbostí a ľudia na to akože majú tendenciu naskakovať. Takže chápem, že taký ten že tí bitcoinery sa postavili do tej roli ochrancov alebo takého gatekeepera, aby akoby upozorňovali na to, ale myslím si, že to nerobia úplne správne a že to je miestami kontraproduktívne, pretože nadužívajú pojem scam napríklad, že to veľakrát akože hádžu do jedného vreca úplne všechno, proste Ethereum je proste pro mnoha bitcoineru scam a to je myslím, že akože hodne kontraproduktívna metóda ako chrániť a filtrovať tie projekty ku komunite. Ale teda možno, aby som teda ešte doplnil k tomu intru, tak pred pár rokmi, tak 6 rokov dozadu som vlastne tiež pracoval v paralelnej polis tu v Prahe, keď som tu ešte žil, potom som išiel do korporátu robiť IT auditora, potom som odišiel a začal som asi posledných 5 rokov sa venujem akože kryptu full time
ako advisor pre rôzne projekty, v niektorých sme sa s Pepom tiež na chvíľu stretli. A no a vlastne niekedy pred 4 rokmi som začal robiť taký ten mapping tej histórie a evolúcie kryptomien, lebo ma presne zaujímavalo, že čo bolo vôbec pred tým Bitcoinom, že to, čo sa stalo s Bitcoinom, to je docela pekne popísané, je o tom kopec kníh, ale tak ma začalo zaujímať aj to, že čo bolo ešte pred Bitcoinom, lebo aj pred tým Bitcoinom bolo niekoľko digitálnych mien, ktoré vznikli v 90. rokoch. A vlastne to je súčasťou ako tej knihy, ktorú som tu včera vlastne krstil. A zároveň je tam aj kopec tých technológií po Bitcoine, hej? Lebo ja sam, napriek tomu, že súhlasím s Pepou, že Bitcoin má určite najbližšie k tým globálnym nestratným peniazím, tak možno long story short celé tejto diskusie je, že jo, že je Bitcoin a pak je všetko ostatné. A že zatiaľ teda všetko ostatné sa nepri, alebo veľmi jenom zďaleka môže približovať Bitcoinu, a, ale rieši to za, akože iné veci. Stále platí, že je tam kopec zaujímavých technológií, zaujímavých use case-ov a myslím si, že je tam čo objavovať a že to má reálne aj zmysel, hej? Že nie všetko sa musí stať iba globálnymi nestatnými peniazmi, aby to bolo cool, že tam je vlastne kopec iných use case-ov a to je vlastne tá pozícia, ktorú tu dneska chcem zastať. Děkuju, ja sa podívam teda, jestli je nejaká otázka. Davide, je podľa tebe Bitcoin kryptomena? Ja neviem, čo je kryptomena, lebo je toho strašne moc. Už dneska sa väčšinou používa teda ten pojem kryptoaktívum, lebo je tam proste široká škála aktív, ktoré majú rôzne vlastnosti. Takže, ale akože asi je to kryptomena, lebo je to tak, že tá prvá kryptomena, ale... Kebyže je otázka, že či je Bitcoin proste peniaze, alebo či je Bitcoin digitálna komodita, tak na to by sa asi odpovedalo potenciálne o dosť ťažšie, lebo sú na to rôzne názory. Pepo, je Bitcoin kryptoměna? No, ja nerad označuju Bitcoin za kryptoměnu a řekněme, že sú dva základní důvody, proč to tak dělám. První je, že Bitcoin skutečně spíš naplňuje tu definici peněz než měny, což v dnešní době je jako velice zmatený, co vlastně jsou peníze a měna. Když bychom jako se do toho skutečně zahrabali, tak bychom zjistili, že peníze téměř neexistují v dnešní době a všechno, co máme, jsou měny, protože ty peníze byly odstraněny z rovnice, peníze byly zlato až řekněme do toho roku 71, kdy celý světový finanční systém stál na konvertibilitě dolarů za zlato a jakmile to zlato, jako ty peníze byly odstraněny, tak najednou nám zbyly jenom ty měny, což je prostě úplně jako ujetý svět, ve kterém jsme se těch posledních 50 let nacházeli. Takže už jenom pro tady to, že Bitcoin se spíš blíží jakoby zlatu a stříbru, jak fungovalo historicky, jako ty skuteční peníze, které nemusí být ničím krytý, protože jsou tím krytím, spíš než by se podobal dolaru a ostatním měnám, tak proto si myslím, že je dobrý nepovažovat Bitcoin za kryptoměnu, ale když už tak kryptopeníze. A ten druhý důvod je ten, že skutečně považuji Bitcoin a těch 19 000 plus altcoinů za hodně rozdílný kategorie. Takže mně přijde prostě škoda házet to do jednoho pytle. Takže pro tebe jsou peníze vlastně prostředek směny, uchovatel hodnoty a účetní jednotka, to jsou pro tebe peníze a pokud to, co tam vlastně dneska chybí, tak je ten uchovatel hodnoty, jo? Proto tomu říkáš měna, je to pro tebe ten rozdíl? Právě, jo, můžeme se do toho trošku ponořit. Já považuji za dvě hlavní funkce peněz prostředek směny a uchovatel hodnoty. Ta účetní jednotka si myslím, že je tak jako implicitně obsažená v tom, když už něco používáme jako tady ty dva, na tady ty dva use case, tak prostě to budeme používat i jako účetní jednotku. A to, co dnešní peníze neplní, tak to záleží, kam se právě podíváme. V našem prostředí, v České republice, v Evropě, v Americe, peníze neplní moc tu roli uchovatele hodnoty, obzvlášť v těch posledních letech, kdy nám inflace výrazně vyrostla, natisklo se spousta peněz, z toho vstupují nějaký reálný supply chain potíže, tak to začíná být všem jasný, že peníze tady nefungují jako uchovatel hodnoty. Já nevím, teďka inflace 15-18%, už i centrální bankéři přiznávají, že bude 20%, na euru to pravděpodobně bude mnohem horší, ale fungují nám tady peníze jako prostředek směny. Jako nemám problém zaplatit digitálním převodem, cashem,
Banky mají dokonce i instantní převody zadarmo. To je skvělý a peníze tady fungují jako ten prostředek směny. Zatímco v hodně rozvojových zemích nefungují peníze jako uchovatel hodnoty, mají inflaci dvoucifernou, třícifernou, Libanon prostě 500%, Venezuela teďka 300%, což je velký pokles pro ně, ale zároveň tam nefungují peníze ani jako prostředek směny, protože tam nemají bankovní infrastrukturu, nemají platební karty, často to jsou třeba sankcionované země, Kuba je sankcionovaná ze všech stran, nefunguje tam žádný PayPal, hodně věcí tam nefunguje, ani třeba local bitcoins, protože jsou geoblokovaný. A tam je používání bitcoinu jako peněz, protože pro hodně lidí používání peněz znamená placení, ten prostředek směny, tak je pro ně mnohem intuitivnější než tady pro nás jako ty bohatý západňáky, protože prostředek směny tady funguje a hodně lidí jako není zvyklých si spořit a buď jako investuje nebo spekuluje. Takže doufám, že odpovídám na tu otázku. Podle mě jsou peníze prostředek směny a uchovatel hodnoty. Bitcoin funguje velice uspokojivě jako obojí, jako uchovatel hodnoty, hlavně jako v delším horizontu, protože samozřejmě je tam nějaká volatilita. A tady v tom našem západním prostředí nepotřebujeme až zas tak používat Bitcoin jako prostředek směny, ale v hodně zemích na světě, ve většině zemí na světě, potřebují lidi používat i spolehlivý prostředek směny, což Bitcoin přes Lightning Network je velice dobrý. A možná ještě, jestli teda jako můžu dál reaktovat, tak to jsou funkce peněz, prostředek směny, uchovatel hodnoty, a pak máme peněžní vlastnosti. Co by ten instrument měl plnit na to, aby se mohl stát dobrýma penězma? Tak tam se uvádí většinou 5 bodů a já doufám, že si vzpomenu na všechny. Je to vzácnost, což má Bitcoin perfektní, protože má takzvanou absolutní vzácnost, 21 milionů, to nemá ani zlato. Je to převoditelnost, s pomocí Lightning Network je převoditelnost perfektní, ale i přes on-chain je to jako good enough. Pak je to nějaká rozeznatelnost, identifikovatelnost, máme blockchain explorery, takže můžeme zjistit, jestli nám někdo posílá jako Bitcoin, nebo nám posílá nějaký jako Bitcoin cash, nebo nějaký takovýhle bullshit. A máme možnost provozovat si vlastní noudy, to stojí několik desítek dolarů nastavit si vlastní noud, když si koupíme nějaký Raspberry Pi nebo použijeme starý notebook, což je zase něco, jako tady ta ověřitelnost třeba u zlata nebo u státních peněz není možná být jako full node v tom fiatovém systému. Tak, dělitelnost je u Bitcoinu dost dobrá, 100 milionů satoshi, a teďka ten pátý, durabilita. Aby nám to neschnilo, aby nám nepochcípali krávy, nenamočila se sůl, což se stávalo s těma historickýma penězma, tak durabilitu má Bitcoin samozřejmě dobrou, protože je digitální, takže se nekazí. A tak to je jako 5 vlastností peněz, který by ty instrumenty měly splňovat na to, aby mohly dobře plnit ty 2 funkce peněz. A já si myslím, že Bitcoin prostě tady to splňuje perfektně. Super. Já bych chtěl poděkovat ještě Kamilovi. Jo, prosím vás, ty piva, že tady jsou takhle. Jo. David si nechtěl, jo. Není to žádná jako diskriminace nebo něco. David nechtěl pivko. Kamil teda nám koupil pivka, tak děkujeme. Díky. Davide, je něco, co na Bitcoinu chybí? Co ti chybí na Bitcoinu vlastně v tomhle? Možno to, co je tu spomenuté za mnou. Dobrý dotaz. Tak môžeme sa asi k tomu vlastne trochu toho dotknúť. Ja nehovorím, že Bitcoinu nevyhnutne akože chýbajú veci. On akože však je akože nudný, ale robí to dobre. A to je vlastne to, čo má robiť. A ja si myslím, že akože je to na mieste, že tam je tak konzervatívny prístup k tomu vývoju a že to všetko akoby trvá, kým sa deployujú tie funkcionality. Je to asi to, čo chceme od globálnej rezervnej meny, aby tam bola fakt tá bezpečnosť na vyššej úrovne. Určite platí, že Ethereum a pri Etheru to určite už platí a pri ostatných altcoinoch ešte asi 5-krát víc, že to je akože o mnoho nebezpečnejšie z pohľadu toho, že všetky tie featurey, ktoré sa tam dostávajú, sú určite experimentálne do veľkej miery. Však asi vieme, všetky tie buggy a hacky, ktoré sa tam dejú na pravidelnej, takmer dennej báze, tak akože je to iba dôkaz o tom. Ale ako zároveň platí, že presne, že tie bitcoiny, čo som si kúpil pred neviem koľkými rokmi, tak ja mám fakt, že stoja v tej peňaženke a oni sa nepohli. Zatiaľ čo akože s nejakými Etherom a s inými vecami som akože za tých pár rokov akože fakt všeličo zažil a v tom ekosystéme o mnoho väčšie množstvo možností, ako sa jednak aj učiť, samozrejme, využívať to, zapájať sa do rôznych iniciatív. Takže akože je to fakt o mnoho, je to takmer dosť neporovnateľné. Ale ako nehovorím, že to je akože chyba Bitcoinu. Ja hovorím, že je to jeho feature, je to do veľkej miery asi želaná vlastnosť. Teraz sa môžeme akože hádať, že ako moc nudný by ten Bitcoin reálne mal byť, že kde je tá hranica.
Ale myslím si, že akože asi všetci shodneme s tým, že zatiaľ čo pri tom Bitcoin je to hlavne o tom hodlingu a tie DeFi napríklad veci, ktoré vlastne už akože dosť dlho sa očakávajú aj nad Bitcoine, tak zatiaľ myslím, že z nejakého dôvodu nechytajú tú adopciu, hej, že je to z nejakého dôvodu. A napriek tomu, že v teórii sa akože veľa vecí dá na Bitcoine robiť, tak sa to tam nedieje. A to je ten dôvod, no. A je nejaká jedna vec, kdyby si mal zmeniť jednu vlastnosť Bitcoinu? Je tam něco, co bys chtěl změnit na Bitcoinu? Stancel Fork 2022? Ne, ne, ne. Asi ne, asi ne. Já bych to asi fakt nemenil. Jsi spokojený s Bitcoinem takovým, jaký je? Takže bol by som rád, keby se tam toho děje viac na, v rámci toho DeFi. A teda vím, že se tam něco teda děje, ale je tam strašně málo. Je tam nízká likvidita, nízká user adoption. A to by som bol radšej, keby tam bolo teda určite viac, lebo myslím, že by to bolo fakt super práve vzhľadom na to, že aký ten Bitcoin je, že aký má potenciál, tak by sa akože výrazne zvýšila akoby usability toho aktíva. A mám to chápať, že Bitcoinu, DeFi je vytvořený nad Bitcoinem, akože v další vrstve, proste v druhé, v třetí vrstve, to je to, co řekneš, hele, Bitcoin dobrý a teďka bych ešte bral, aby sa vytvářeli rýchlejc aplikace, to, co se děje v altcoinovém světě. Jo, jo, či už na Lightningu, něco se děje na RSK, což se někdy jmenovalo Rootstock, a tam je teraz nějaký Sovereign a podobné protokoly, takže něco tam je, ale jakože keď si vlastně člověk pozře reálně ty čísla, aktivita, adresy, a tak je to prostě hrozné. Takže toto je něco, co mi chýba na Bitcoine určitě. A co budu rád, když ty nám to, a předpokládám, že moc lidí z nás, nebo aspoň já, nevíme, o čem teďka mluvíš, krom Lightningu teda, co se vlastně ještě děje? Jako je ta feature, která se chystá právě na tady té další vrstvě? Tak to vlastně mám na mysli nějaké landing, markety a podobné věci. Samozřejmě aj decentralizované burzy a tak, ale vlastně tím, že ten Bitcoin jaký je, tak jakože se na něm nevytvárají ty jiné aktiva, takže jakože robí tam decentralizovanou burzu, nemá moc tak zmysel, lebo si nemáte čo jakože vyměňat na tom Bitcoine. Aj keď samozřejmě v teorii by mohli tam ty aktiva fungovat, však jakože Bitcoin technologicky tam umožňuje vytváranie nějakých aktiv, však aj historicky to tam bylo, Mastercoin, byly ty staré protokoly, se to premenovalo na Omni o pár let později, Colored Coins bol vlastne prvý protokol. To bol, myslím, že to aj umožnil aj prvé NFTčka, boli akože na Bitcoine, jo? A, ale zase, že dá sa to tam delať, niektorí ľudí to tam delají, ale vlastne zase z nejakého dôvodu sa to proste celé presunulo na Ethereum. A toto je podľa mňa, že trochu škoda s tým Bitcoinom. Neviem, jak to vidí teda Pepa. Já si myslím, že to škoda není, protože já jsem docela rád, že Bitcoin není zaplevelovaný tady těma use casema a prostě ostatní chainy, tady ten use case, který podle mě je primárně gambling, tak prostě plní líp než Bitcoin. Máš pravdu, že counterparty, tam jako ty NFTčka teďka jakoby částečně jedou, Vlad Kostea to hodně propaguje. Mně to přijde jako takový šum prostě. Mně tohle popravdě nepřijde jako zajímavý use case. Jako je to zajímavý tady pro nás zase ty západňáky, kteří si chtějí trošku zagamblovat, trošku si jak s tím pohrát, ale když se prostě bavím jako s lidma z afrického slamu, tak ty prostě neřeší NFTčka, neřeší jako DeFi. Možná, že by bylo dobrý, kdyby bylo možné si udělat jako nějakou půjčku kolateralizovanou Bitcoinem, ale obávám se, že na tady to je prostě trošku brzo, protože teďka při tady té jako úplně early fázi bitcoinizace prostě Bitcoin hold je hodně volatilní a můžete to jednoduše zlikvidovat. Takže pokud jako nebudeš mít loan to value jako 5%, tak bych se prostě vždycky obával o to, že tě to může zlikvidovat. I kdyby to bylo jako postavený nad Bitcoinem přes nějaký multisigy a hodl tohle umožňuje konec konců, ale myslím si, že je to prostě zbytečně rizikový pro ty lidi. No, no tak jo. Ale zároveň vlastne celý ten DeFi ekosystém funguje na ešte oveľa volatilnejších aktívach. Takže jo, Bitcoin je z nich akože najmenej volatilný, že by to tam jakoby dávalo asi možno najväčší zmysl. Ale tak konec konců, jakoby tu volatilitu Bitcoinu, a teďka jako jsem na tvojí straně, tu volatilitu Bitcoinu, menší volatilitu Bitcoinu můžeš využít v Ethereu na DeFi přes wrapped Bitcoin, že jo? Akorát se tím tam balí jako jiný rizika, protože je to prostě centralizovaný projekt.
Určitě jo, ale myslím, že asi veľa ľudí by privítalo práve akože držať svoje... Přímo, aj, jasne. Presne ako aktíva, aj, že mám proste virtuálny pozemek v somním space, takže bol by som radšej, keby to je na Bitcoine, z hľadiska bezpečnosti, takže na podobné use case-y. A jak říkáš, jsou Sovereign, RSK, nebo Sovereign je nad RSK, nad Liquidu podle mě taky jsou nějaké pokusy, pak je RGB, pak je Taro, ale jako ten zájem o to prostě nad Bitcoinem příliš velký není a jako možná je to částečně škoda, ale myslím si, že to není zas tak velká škoda. A ty jsi se ptal, jestli na to ještě můžu odpovědět, co bychom změnili na Bitcoinu, to je podle mě super otázka. Možná, že by bylo dobrý, kdyby blok subsidy nepadala tak nárazově. Kdyby to nebylo prostě, kolik to je, 160 tisíc bloků? Teďka se nejsem jistý. Halving, 210 tisíc bloků, jo. Každých 210 tisíc bloků se nám najednou spůlí odměna, takže bylo prostě 210 tisíc bloků, což jsou zhruba 4 roky. 50 bitcoinů za blok, spadlo to na 25 během jednoho dne a tady to způsobuje docela velký šoky. Tak na čem se bitcoineři docela shodnou je, že kdyby to bylo jako fázovaný, aby se během těch 210 tisíc bloků pořád uvolnilo 50% bitcoinů, ale bylo by to jakoby každý blok by se třeba, nebo každý difficulty epoch by se snížila ta subsidy, tak by to možná bylo hezčí, ale v zásadě by to zase tak moc nezměnilo. Byla by to kosmetická úprava, ale možná, že by to nespůsobovalo takový šoky a pak by nebyly spekulace o stock to flow modelu a takovýchhle blbostech. Kdyby takový fork měl proběhnout, hard fork, hlasoval bys pro? Teďka už ne, teďka už je to podle mě zbytečný, protože 19 milionů z 21 je vytěžených, takže teďka už ty šoky stejně nebudou tak veliký. Mimochodem, hrozně zajímavý fun fact je, že to, kolik bitcoinů vytěží těžaři v jednom bloku, vám indikuje, kolik procent bitcoinů se vytěží v dané epoše. Takže když se těžilo 50 bitcoinů za blok, tak během těch 4 let se vytěžilo 50% bitcoinů, když se těžilo 25, tak to bylo 25% bitcoinů, teďka máme 3,125 už, teďka máme 6,25, takže teďka se těží 6,25% bitcoinů, v další epoše to budou 3%, mě to přijde fascinující, jak to prostě Satoshi vymyslel. A další věc, co bych jako rád změnil, ne v samotném protokolu, ale spíš v tom, jak lidi uvažují o Bitcoinu, je, aby lidi přešli na Satoshi Unit of Account, aby se nepočítalo v celých Bitcoinech, protože tady to bohužel hodně lidí žene do shitcoinu, jako skutečných shitcoinu, jako Dogecoin, protože si říkají, jo, to je levný a za dolar tady dostanu prostě bambilion Dogecoinů nebo Shiba coinů a takovýchhle bullshitů. A mělo by se spíš uvažovat o Satoshi. Satoshi je ta základní jednotka Bitcoinu. Bitcoinový protokol nezná Bitcoin jako takovej, zná Satoshi, 100 milionů jednotek a 2,1 kvadrilionu v tom celkovém vyjádření. Na Lightningu naštěstí používáme už Satoshi defaultně a myslím si, že burzy a další ekosystémové věci jako peněženky by měly přejít taky na Satoshi Unit of Account. V Trezoru budeme zavádět Satoshi, možnost přepnout si do Satoshi během tady toho roku a jsem za to hodně rád. Na oba dva stejná otázka, asi začneme Davidem. Na čem se s kryptoměnách nejvíc spálil, v čem se nejvíc zklamal? Terra. Terra Luna. Crash asi. A určitě bylo toho jakože asi více, ale nejvíc asi to byla Terra, že k tomu jsem mal včera přednášku tu, takže... Teraz nula. Přesně tak, keď vymeníte Luna písmenka, tak je to nula, no. Takže určitě asi to. Poměrně čerstvá věc teda. A největší přešlap, jo? Asi jo, ale jako zároveň já jsem jakože docela... se to snažím akože aj obhájiť, ten projekt, že nie som zase taký ten, že to som sa vlastne, neviem do akej miery sa to mám opakovať proste po včerajšku, že nemyslím, že to je Ponzi, nemyslím, že to je scam, proste, že to je proste bad design, to jo, boli tam nejaké fuck-upy exekutívne zo strany týmu, to taký určite jo, ale myslím, že to je akože dobrý cieľ, je to dobrý projekt, majú to super našlapnuté a tak ďalej, a takže, ale jo, zároveň stále platí, že asi najväčší prešlap. A do Terry dvojky teda půjdeš? Tak tým, že som bol airdropnutý, takže už som tam. Takže nemám na výber. Jasne. A nejaký iný ešte teda, co bys chtěl mluvit, ako o nejakým fuck-upu? Myslíš finančné, alebo?
cokoliv. Co tě třeba i zklamalo na nějakých kryptoměnách, nebo s čím nejsi úplně srovnaný? Jo, tak je, akože určitě, a to je podle mě jeden z těch, taková otázka byla jinak podobná, že to je myslím, že jeden z těch důvodů, proč lidi jakože potom jakože skonvergovali do toho Bitcoin maximalismu, že se jakože fakt popalili na těch altcoinů a nejenom finančně, ale jakože fakt, že tam byly fakt zajímavé projekty, které, já nevím, já stále čekám na Madesafe třeba, jo, a to je už prostě 10 let, co na to čekám. A jsem hodně zklamaný, že to jako není. Takže jakože že tam boli fakt zaujímavé projekty technologicky a veľa z nich absolútne nemalo žiadny finančný negatívny dopad na mňa, ale akože mi prišla fakt škoda, že či už ten tým to teda pokazil, alebo to nejak, z nejakého dôvodu nevyšlo. Ale určite tá Terra je asi aj finančne, aj z pohľadu toho, čo sa snažili dosiahnuť, lebo si myslím, že ten algoritmický stablecoin je niečo, čo by bolo akože fakt užitočné pre celú kryptokomunitu. Lebo však asi vieme, že stablecoiny sú dosť dôležitou súčasťou a spoliehať sa na Tether není úplne ideálne. Pepo, spálil ses někdy na kryptoměnách? Je tam něco, co tě hodně mrzí? Určitě. A to mě dohnalo k tomu, že jsem se stal tím minimalistou, že jsem se začal fokusovat jenom na Bitcoin. Tak pro mě, tak možná zmíním jako celou tu anabázi. V roce 2017 byl v československé komunitě, můžeme to tak nazvat, hodně populární Litecoin, Karel nám to říkal, a já jsem měl bohužel to štěstí, že jsem měl to štěstí gamblerského začátečníka, takže jsem přelil Bitcoin do Litecoinu a vyvezl jsem se krásně nahoru, pak jsem se vezl i dolů a pak jsem začal přelívat jako do nějakých jako shitcoinů, který by asi i Dave uznal, že to prostě skutečně byly shitcoiny jako Wertcoin a tak. A bylo to předtím, než jsem si nastudoval Lightning a zkrátka tehdy jsem myslel, že škálování Bitcoinu půjde přes něco jako Atomic Swapy, přes tady ty jako velice kompatibilní protokoly, které jsou založeny na stejný codebase a jako mohlo to spolu docela dobře komunikovat. Byly i nějaké pokusy právě o Atomic Swapy, které tehdy vypadaly docela dobře. Takže tady ty klony Bitcoinu, na tom jsem se asi spálil nejvíc. Mohl jsem mít jakoby víc Bitcoinu, kdybych vylezl z Litecoinu tam na tom vrcholu. Svezl jsem se zase dolů, protože jsem to nebral jako nějakou krátkodobou spekulaci, ale jako fundamentálně, že skutečně ten Litecoin a tady ty klony tady zůstanou a pomůžou Bitcoinu v tom škálování. Zpětně samozřejmě chápu, jaká hovadina to byla. Obzvlášť po tom, co právě nastoupila Lightning Network. A tak někdy od toho roku 2019 18-19, jsem začal dělat takový reverzní DCA, to znamená každý týden prodat prostě část toho shitcoinu do zpátky do Bitcoinu, protože zase nevím, jestli to nemůže ještě vystřelit zpátky a tady to si myslím, že je asi nejlepší výstup z shitcoinu, kterýmu už třeba nevěříte a vidíte, že prostě jenom pořád padá vůči Bitcoinu, tak postupně z něj takhle vystoupit, jako každý týden tam odprodat třeba 5% a za 20 týdnů jste pryč. No a takový jakoby filozofický mentální spálení pro mě asi bylo největší to, že jsem si prostě najednou uvědomil, že nic než Bitcoin mi prostě nedává smysl. Uvědomil jsem si to, jako o co mi tady v té oblasti jde, to jsou právě ty globální nestátní peníze, aby jsme měli mnohem větší nezávislost na státu, aby se nám vrátila funkčnost cenového mechanismu, která je prostě úplně rozbitá tím, že máme státní peníze. A tady to podle mě může opravit jenom Bitcoin. Chápu, že je to prostě sexy si obchodovat s nějakýma opicema na nějakých jiných chainech, ale to prostě není něco, co by mě jako naplňovalo, jakože by to bylo moje poslání. Prostě pro mě to moje poslání je podílet se na tom, aby naše děti vyrůstaly prostě v lepší společnosti a lepší společnost považuji za svobodnější společnost, co nejméně závislou na státu a jako paralelní společnost. Máš krásný tričko Institute of Cryptoanarchy, paralelní polis, má tady tu misi právě. Nemusíme vyloženě bojovat proti státu, ale měli bychom budovat ty paralelní systémy a myslím si, že ten paralelní peněžní systém je to nejdůležitější, co tady můžeme vybudovat. Já určitě souhlasím, akorát len by som možno poukázal na to, že napriek tomu, že som aj pracoval v paralelnej poli za milujem ju, takže vlastne, že ten impact, že kto natiahol viac ľudí do toho krypta, že tie si tie opice alebo polis. Samozrejme, polis má obrovský impact, to samozrejme, ale akože jenom chcem akože poukázať na to, že aj mňa to trochu mrzí, že tí ľudia sa dostávajú do krypta cez takúto volovinu,
ale z nějakého důvodu je to tak. A, takže akože verím, že to, že napriek tomu, že myslím si, že je to úplně overhypnuté, je tam 99% fakt blbostí, tak akože to je to, čo onboarduje strašne veľké množstvo ľudí a čas z nich, nehovorím určite, že všetci, tak čas z nich minimálne sa začne potom akože zaujímať spätne akože aj o ten Bitcoin, aj o to, že prečo to tak funguje, ako to funguje a čo je vlastne celá pointa toho. Takže ako za toto nevnímam až tak negatívne, lebo podľa mňa akože fajn, tak že aspoň nejaký onboarding tool máme v podobe opíc, tak je to net benefit pre komunitu, si myslím. Možná jo. Každopádně je to hodně, hodně drahá lekce pro některý lidi. Jako třeba ta Luna, to, co jsem četl jako za příběhy, jak tam lidi zahučeli, tak pro některý lidi jako tak drahá lekce. Na druhou stranu, to je úděl jako shitcoin traderů, že četl jsem třeba jako krásný tweet, vydělal jsem $300,000 na Shiba, s tím, že tam stoupil třeba za $1,000 ze začátku, těch $300,000 potom přelil do Luny a teďka má míň než ten počáteční vklad. To je problém jakoby částečně toho, když jakoby věříte tomu, že tady jde o něco víc než ten Bitcoin, protože je těžký jako s tím přestat. Jako podle mě je to fakt jako obsesivní gambling často. Když prostě člověk jako hodně vydělá na tom altcoinu, a já jsem to zažil taky, když hodně vydělá na tom altcoinu, tak prostě má takový ten boost ega, že jako jo, já jako vím, jak se to dělá. Viděl jsem tady jako 100 násobek najednou během půl roku, což by jako nikdy prací nevydělal. Tak bohužel ty lidi často jako nejsou schopní vystoupit buď do fiatu nebo do Bitcoinu, do něčeho prostě konzervativnějšího, ale přelejvají, až jim prostě nic nezbyde. To je určitě pravda. Zase já to vnímám pozitivně, lebo je to lekce pokory. Taká hodně plošná pro veľa lidí, takže snažím se vidět na tomto pozitivně. David, ty jsi teda řekl, že 99% alternativních kryptoměn je scam, podvod? Ne, já jsem to říkal o NFTčkách, že tam jsou blbosti. O NFTčkách, OK. Kolik si myslíš, že je to procentu alternativních kryptoměn z těch dneska? No, teraz je otázka, že podvod, podle mě jakože podvod v zmysle, že to je intentionally zavádzanie, tak to si nemyslím, že tam je toho tak veľa, jako... Jakože když to mám fakt, že kvantifikovat, tak si myslím, že to může být, že 50%, hej? Jakože nemyslím si, že to je 90. A rovnako aj u NFTček, jakože nemyslím, že jsou to podvody. Jenom si myslím, že jsou to jakože pitomosti. Jakože nedává ti smysl kupovat neviditelné kameny? Například, no. Miluju svět, ve kterém si můžu kupovat neviditelné kameny. Aha. Nechtěl bych žít v jiném světě. Já možná okomentuju ty NFTčka. Jsou umělci, kterých si vážím a který taky dělají NFTčka. Jedním z nich je třeba Lucio Poletti, ale tam jaksi nikdy nedochází k tomu, že by se to najednou vyhypovalo na stovky tisíc dolarů prostě za ten token. Tam je to prostě takový jako nice to have, že ti k tomu dá jakoby nějaký bonus, ale primárně si kupuješ to fyzický dílo vždycky. Vlad Kosta taky dělá nějaký NFTčka na tom counterparty. To mi přijde jako relativně legit, ale zase pro mě je to relativně nezajímavý. Když si chci koupit něco od Politiho, tak to bude skutečně ten plagát, prostě těžká bitcoinová propaganda, token k tomu nepotřebuju. Určitě jo, jakože já takisto nehodnotím cez jakože prizmu svojich preferencí. Jakože pro mě je to taky jakože relativně nezajímavé, ale jakože vidím ty data, že pro hodně lidí to teda zajímavé asi je, a takže jakože minimálně to stojí za pozornost a nějaké jakože zkoumání, že čo se tam reálně děje. A zase, akože za stále platí, že aj tie NFT market, ako je teraz, tak tam je obrovské množstvo chýb, hej, že nedokonalosti, ten spôsob, akým sú vlastne prepojené reálne JPEGy s tokenmi na blockchaine, že tam je akože strašne veľký prostor na fuck-upy, ale zase, ako vnímam to v tom, že sme early, sa to vyvíja v čase za 4-5 rokov, možno budeme zase úplne inde aj technologicky, že tam sa tie technologické nedostatky, ktoré tam teraz sú, tak sa doladia a že vnímam to ako nejakú cestu. Kde u těch NFTček vidíš ten potenciál? Je to pro tebe, dejme tomu, NFT v hudbě, jo? Dejme tomu, já jsem umělec a nejsem samozřejmě, ale kdybych byl. A kdybych vlastně vydal nějakou hudbu a vydal to jako NFTčko, akorát teda by to bylo nezaměnitelné, ale že každý, kdo si jako koupí práva na to, tu hudbu poslouchat, nebo že NFTčko vydám, že mu prodávám práva na to, že to může užít v reklamě, anebo že je jenom na jeden song vydáno jedno NFTčko a já můžu flexit, že hej, já jsem prostě majitel tady toho poslouchaného songu.
Já se k tomu vůbec nevím vyjadřit, lebo já nevím, jak funguje úplně, že detaily nějakého music industry, ale například ten use case, myslím, že gaming industry je podle mě, že fakt, že dobrý use case, že vlastně máme tu fakt, že miliony, 100 miliony userů, kteří mají nějaké svoje digitální objekty, které patří vlastně do, v rámci serveru toho vývojářského týmu a mají jakoby moc ty vývojáři nad jejich majetkom. A to je jakože podle mě super, že existuje nějaká globálna infraštruktúra, na ktorej sa digitálne objekty môžu, sa trackuje ich vlastníctvo, môže sa akože vytvárať nad nimi nejaký likvidný trh, nejaké ďalšie akože ekonomika celá. Takže to je podľa mňa super, hej, že podľa mňa to je dobrý use case na NFTčka a vlastne, že to, že to priniesú tú paradigmu, v ktorej vlastne ľudia môžu vlastniť digitálne objekty, aspoň viac vlastniť, ako ich vlastnili predtým, zase tiež to je nejaký binárne, je to proste iba nejaký posun a krok pred dobrým smerom, tak to je akože určite podľa mňa pozitívne. JPEGy sú proste podľa mňa overhypnuté, ale myslím, že tie use casey v NFTs budú akože trochu inde časom, hej, že ten samozrejme, ako náhle sa dostaneme čím ďalej viac do toho metaverzu a jak sa bude prelínať tá digitálny svet s tým ekonomickým, tak si myslím, že to akože bude mať ako čím ďalej tým viac opodstatnenia. Pepo, zaujalo tě něco z toho, co jsem říkal, kde by bylo možná NFT k uplatnění, nebo vidíš tam něco, co by se mohlo vyvíjet? Já bych tomu use caseu v gamingu jako uvěřil a rád se jako jim zabýval víc, kdyby nějaká z těch etablovaných firm, která dělá jako prostě ty first class hry, tady s tím začala experimentovat. A pokud vím, tak zatím nic takový jako v CSku nebo ve World of Warcraft nebo v takovýchhle těch massive multiplayer hrách jako nic není. No. Já se tam trošku obávám totiž toho, že ty hry samotné jsou centralizované, to prostě není jako decentralizovaná záležitost, takže i když tam jako zavedou něco, jako že to je nad blockchainem, tak to bude taková ta rtinka na praseti a ve skutečnosti to jako nenaplní ten use case toho, že by to bylo jako permissionless a že by ti to někdo nemohl smazat, protože pokud jako ty vývojáři pořád ovládají to prostředí hry, tak to tam prostě není. Může to tak být, nemusí, závisí na tom setupe, aký bude ten konkrétne nastavenie, ale minimálne tam asi platí to, že tam bude nejaká teda infraštruktúra, ktorá je interoperabilná s inými virtuálnymi svetmi, takže minimálne to tam dáva asi možno väčšiu likviditu tým aktívam, ktoré tam človek má, že to môže akože zameniť ľahšie, hej? Takže to je aspoň podľa mňa jeden benefit minimálne. Asi jako poměrně zásadní otázka pro mě třeba, pokud si chci do budoucna, kdybychom žili na bitcoinovém standardu, tak je otázka, jakým způsobem, pokud já někomu například půjčím bitcoiny, jak se mi zaváže, že mi je vrátí. Není potřeba tady toto vlastně nějak, co je podle tebe pořešení? Je to jít do centralizované nějaké služby a říct společnosti, prosím vás, jako k vám uložíme ty seedy, nějakou jako advokátní úschovu nebo něco takového, nebo si dokážeš představit, že se nad bitcoinem začne budovat v dalších vrstvách něco takového? Tak máme multisig a nad hodl je možný si brát půjčky kolateralizovaný bitcoinem ve stablecoinu, takže jako tady ten use case bez nutnosti důvěry v tu třetí stranu tady už jako dneska máme, moc lidí to nevyužívá, právě protože bitcoin pořád má to docela vysokou volatilitu a můžete to zlikvidovat. Pak samozřejmě budou společnosti centralizované, které budou tady to poskytovat jako prostě bankovní službu, to je jako BlockFi, třeba Celsius a tak, panujou tam velký spekulace o tom, jestli jsou vlastně solventní, jestli to nerozpůjčovali všechno. Jako za mě je pořád jako docela brzo na tady to, ale pak, to je dobře, teďka mě ještě napadlo, když to zmíním. Je třeba projekt Fedimint docela zajímavý, nevím, jestli jsi o tom slyšel, moc lidí o tom zatím neví, dělá to Obin Vosu z Coinfloor, britská směnárna, kterou prodala, teďka dělá Fedimint, Matt Odell to občas zmiňuje a je to takový model jako Shared Custody, něco jako má Bitcoin Beach Wallet, kdy ty si nespravuješ vlastní seed, ale věříš nějakému prostě známýmu, který má vysokou autoritu v dané komunitě a který spravuje, je to takový sociální multisig, kde prostě spravuje prostředky třeba 20 lidí. Myslím si, že tady ten model jako je docela dobrý pro rozvojový svět, kde třeba hardwareové peněženky jsou drahý. A na nějakém takovémhle principu, že nebudeš mít jako obrovský správce aktiv, ale spíš nějaký jako lokální, důvěryhodný, za kterýma, když tak přijdeš a zlámeš jim nohy, tak to si dokážu představit, že to půjde. Protože ty potřebuješ mít jakoby tu možnost toho feedbacku, který může být i jako takovejhle. Takže pokud někomu jako
svěřuješ svoje prostředky, tak ten člověk by za to měl mít prostě 100% plnou odpovědnost. A je to prostě zodpovědnost. A někteří lidi budou věřit tomu protokolu, budou dělat multisigy, někteří lidi budou spíš věřit nějakým místním lidem z rodiny, z komunity a tak dále. Mě by možno zajímalo, kebyže, čo je tvoj pohled na to, že aký bude ten pomer tých ľudí. Že jaký bude co? Ten pomer ľudí, ktorí budú veriť, akože si budú fakt tie svoje kľúče spravovať sami versus tí, ktorí to budú akože outsourcovať. Jo, to je super téma. Bohužel si myslím, že většina lidí si nechce spravovat své seedy a své privátní klíče. To je, je to fakt. Vidíme to, že prostě na Coinbase a tady těch velkých burzách prostě leží spousta bitcoinů. Pro většinu lidí je to prostě intimidating, je to pro ně děsivý, že by jako měli být tu svojí vlastní bankou, to je hrozivý moto, be your own bank pro lidi. Bezpečnost seedů, recovery seedů a tak, to je, myslím, oblast, která jako není uspokojivě dořešená do dneška. Myslím si, že třeba Shamir, který můžete používat s Trezorem Model T, tady to výrazně zlepšuje. Zjišťuju, že hodně lidí jako pořád o Shamirovi v podstatě neslyšelo, neví. Když už o něm slyšelo, tak se ho pořád jako bojí, že jim to přijde jako nebezpečnější než single seed, ačkoliv je to naopak, Shamir je mnohem bezpečnější než single seed. A hodně lidí se prostě rozhodne jít tou cestou komfortu a domnělýho bezpečí, kdy to prostě svěří tý Coinbase. Ačkoliv Coinbase prostě má v terms and conditions, že v případě problémů seš nezajištěný věřitel, nejseš jako klient, který by si mohl vytáhnout prostředky zpátky. A tady v tom mi právě docela přijde zajímavý ten Fedimint. On je to v podstatě založený na tom modelu Script Cash, Frank Brown a ty to budeš vědět, David Chaum, myslím si, že David Chaum tady s ním. Smuggler, ne? Smuggler. A myslím si, že Smuggler jako vychází z nějakého Chaumového. Jo, je to na základě mixnetou Davida Chauma. Tak právě, že tady ten model původní Chaumův a Smugglerův teďka se snaží jako některý lidi jako ten Obinvo suportovat právě na takový jako sdílený spravování prostě privátních klíčů, což mi přijde docela zajímavý a s tady tím obim chceme dát Twitter Space jako Trezor, Bitcoin Beach Wallet, oby a pobavit se o tom Fedimintu a jestli budoucnost suverénního držení klíčů je taková, každý si spravuje vlastní seed vygenerovaný v Trezoru, a nebo stařešina má Trezor, kde to vygeneruje a spravuje to prostě nějaký lokální komunitě. A nedokážu říct, myslím si, že ten model jako založený trošku na tom trustu možná je víc jako kompatibilní s tím, jak lidi uvažují. Určitě jo, jako teda, však, no to je podle mě také to důležité, že napriek tomu teda, že v tom krypte je to mega super a je to extrémně důležité, že tam ten člověk má tu možnost být jakože self-hosted a self-custody, tak jak vlastně Pepo říkal, že ano, že můžeš být svou bankou, ale to je jakože agenda docela dôležitá a nie každý úplne chce byť svojou bankou, ale to, čo si vlastne spomínal, to mi pripomína nejaký social recovery seed, tak je to niečo na ten štýl? Social recovery je trošku něco jiného, nad tím v Trezoru taky uvažujem, zatím je to fakt jako idea stage, ale ano, to je taky další způsob, jak učinit to individuální držení seedů míň hrozivý, aby to prostě nezáleželo na tom, jak ty jsi to nastavil, ale měl si možnost nějakých dedikovaných známých, prostě, aby ti obnovili ten seed. To si myslím, že je taky jako část té budoucnosti. Prostě musíme pořešit bezpečnost seedů, aby prostě nebyl single point of failure, protože my jako se zbavíme jednoho single point of failure, vytáhnu si bitcoiny z Coinbase a vytvořím další single point of failure, což jsem prostě já, moje špatná paměť, moje špatné nastavení, špatné zabezpečení těch seedů a tak dále. No. Přesně tak, no já si určitě myslím, že ten social recovery je hodně budoucnost potenciálně, lebo to je myslím, že presne to, čo môže veľa ľuďom pomôcť, akože sa stať viac autonómnym, aspoň do nejakej miery, ale stále teda verím, hej, že to ľudia budú outsourcovať na centralizované služby, že bohužiaľ, že myslím, že to je ten trend, ktorý bude dominantný aj v nasledujúcich rokoch, za to asi delám aj fumby, lebo si myslím, že tam bude ten biznis do nejakej miery a vlastne my som možno iba tak kvôli tomu chcel aj challenge-núť taký ten klasický claim, akože not your keys, not your coins, že ako ja si nemyslím, že fakt, že toto je univerzálne dobrá rada. Hej, že
že napríklad ja učím na univerzite kryptomeny, tak akože jasne, keď učím svojich študentov, tak vždy im hovorím, že toto, lebo myslím, že pre nich je to, sú to ITčkári, sú to proste vzdelaní ľudia, majú k tomu blízko, tak pre nich je to akože dobrá rada. Ale zďaleka si nemyslím, že toto je dobrá univerzálna rada pre širokú populáciu. Takže si myslím, že akože dominantný trend bude stále, že ľudia to budú outsourcovať na centralizované inštitúcie. Chceš tím říct, že si já vlastně svým chováním, tím, že si blbě zabezpečím seed nebo podobně, že jsem vlastně sobě nebezpečný a možná je pro mě lepší tu zodpovědnost outsourcovat. Určitě, však myslím, že máme takisto k tomu nějaké data. Myslím, že okolo 2 až 3 miliony bitcoinů jsou ztratené, tak to je docela jakože známé číslo. A, takže je to tak? Jakože to je, jakože být svojou bankou je docela náročný úkol. Nie každý má vůbec jakože tendenci, alebo to, akože má preferenci proste byť bankár, niekto je pekár proste a nechce tieto veci riešiť, takže si myslím, že a je to podľa mňa v pohode. Přesto někdy rozumieť Bitcoinu je jednodušší, než sa vyznať v internetovým bankovníctví niektorých bank? To súhlasím. Jo. Ano, súhlasím s tím. Jako, já konstatuju to, že lidi radši nechávají své bitcoiny na burzách, nebo to svěřují prostě různým správcům, ale to je proto, že si prostě neuvědomují to riziko. To je jakoby krátkodobě je to komfortnější, krátkodobě to pro ně může být bezpečnější, než si to nějak špatně nastavit, ale dlouhodobě si myslím, že to riziko je tam prostě obrovský a že ty bitcoiny se budou za prvý konfiskovat, za druhý dochází k hackům účtů, za třetí dochází k hackům těch burz. A problém jakoby velkých správců je, že když se já sám rektnu tím, že jsem to prostě špatně zabezpečil, tak to je moje skin in the game, tak prostě to je jenom můj problém. Když to špatně zabezpečí někdo jako Quadriga, nebo Cryptopia, nebo Mt. Gox, tak prostě vyrektuju miliony lidí a to je prostě obrovská ztráta, která fakt jako může těžce poškodit ten ekosystém. To určitě hej, ale stále platí. Takže jasné, že ty rizika jsou tam, ty trade-offy tam jsou. Ja si myslím, že ľudia celkovo podceňujú rizika vlastne v čomkoľvek takmer, akože v akejkoľvek oblasti. Alebo že sú neni vedomí veškerých rizík, že to myslím, že je všeobecné pravidlo. Ale zároveň akože však aj už aj tá krypto komunita alebo tá infraštruktúra sa výrazne zlepšila za posledné roky, že akože napreduje to výrazne, aj tie inštitucionálne možnosti úschovy výrazne napredujú. Takže to vidím skôr v tom, že sa tam jakby zdokonalujú tie procesy a to sa výrazne zvyšuje bezpečnosť aj v tých inštitúciách. Lebo ja tiež poznal som jednu burzu, ktorú tiež akože pred 2 rokmi hackli a som tiež šokovaný, že tam reálne to mali akože na jednom notebooku uschované tie kľúče a podobne. Uh-huh. Takže áno, že to je akože fakt fuck up, ale myslím, že presne za posledné 2 roky akože tie možnosti inštitucionálnej úschovy sa extrémne posunuli a sú akože úplne inde, že dneska máme na trhu veci, ktoré pred 2 rokmi absolútne neboli dostupné a myslím, že tá bezpečnosť sa akože fakt zvyšuje. Za mňa by dobrá institucionální úschova měla mít tu vlastnosť, že když za nima přijde stát, daňový úřad, tak nebudou schopní to odevzdat. Prostě musí to být nějaký multisig, ve kterém ten daný klient má pořád rozhodovací slovo a třeba ten klíč toho klienta může mít nějaký social recovery nebo něco takového, ale nesmí se prostě stát to, že my tady nastrkáme tady ty prostě nestátní peníze, které si můžeme sami spravovat nějakým velkým správcům a od nich to potom stát ukradne. Jo, myslím, že to může být taky nějaký jakože ten kompromis toho do budoucna, že tam bude jakože ten multisig, kde je nějaká část těch klíčů bude v nějaké instituci. Ideálne asi tak, ako Pepa hovorí, že tam akože nebude mať kompletnú moc nad tými prostriedkami, že to si myslím, že neviem teda, či to bude úplne compliant s legislatívou, bohovie, ak sa bude tá legislatíva vyjať, ale viem si predstaviť, že toto riešenie asi niektorí regulátori nebudú chcieť. No, očividne. Takže, ale bolo by to pekné. Mám tady otázku na tebe, Davide. Myslíš si, že nejakej nějaká kryptoměna může jako porazit Bitcoin? A jak by podle tebe mělo jako ta výhra vypadat? No, to je dobrá otázka, lebo myslím si, že hej, že například myslím, že v některých aspektech už jako Ethereum Bitcoin porazilo, jo? Čo se týká jakože množstvo tej transacted value na chaine a podobné věci. A ak mám povedať asi jednu kryptoměnu, tak asi by to bylo Ethereum. Myslím, že má tomu najbližšie určitě z celého trhu. Čím nehovorím, že už
dobieha nevyhnutne Bitcoin, ale má tomu najbližšie, si myslím. A je to... Mluvíš o cene? Nie. Že mluvím o tom, že sa de facto stáva rezervnou menou v tom DeFi a v tom DeFi si myslím, že sa reálne akože buduje tá paralelná finančná infraštruktúra, kam sa bude presúvať akože obrovské množstvo kapitálu. A teda myslím si, že akože de facto sa Ether už stáva a bude stávať aspoň v tomto ekosystéme rezervnou menou. A ja by som bol asi tiež možno radšej, keby tam je aj ten Bitcoin, ale bohužiaľ sa tak nedieje. Ale zároveň mi príde, že možno Ether možno bude mať, uvidíme, ale vyzerá, že ten jeho systém monetárny, akože vlastne teraz ešte akože deflačný reálne oproti Bitcoinu, alebo teda bude deflačný tento rok, keď už sa začne akože páliť ešte väčšie množstvo Etheru. Čím akože nechcem povedať, že či jeden alebo druhý monetárny systém je lepší, nevieme, uvidíme, ale vlastne, že keď sa bavíme o tej vzácnosti, tak akože je veľký predpoklad, že Ether bude ešte vzácnejší v nasledujúcich rokoch ako Bitcoin a že ho bude akože ubúdať z toho obehu. A zároveň má podľa mňa potenciálne lepšie poriešenú tú security issue, spojenú akože so znižovaním vyťaženia blokov, čo si myslím, že pri Bitcoine akože kľudne môže byť problém o 10 rokov. Zatiaľ, čo Ether má nejaký akože emission na nejakú infláciu, ktorá je kompenzovaná práve s tým pálením a teda vytvára to, rieši to akože ten security problém pri ťažbe a zároveň to akože má nejaký relatívne zdravý ekonomický model. To je supply. Jo, tak budu reagovať. Otázka byla teda, jestli může něco překonat Bitcoin. Jo. Tak tam je v první řadě důležitý si uvědomit, co je ta jako nejdůležitější vlastnost Bitcoinu. To je právě to, že to jsou ty sound money, tvrdý peníze nebo zdravý peníze, protože to má těch 5 vlastností a plní to ty 2 funkce. A jedna z těch vlastností je vzácnost a David to tady teda natrknul, že Ethereum může být potenciálně vzácnější než Bitcoin. Jenže to je prostě problém toho, že ta měnová politika Ethera je dynamická, že je možný jí změnit, že má tu minimum necessary issuance, nemá žádný cap, nemá žádný limit a není možný dopředu prostě říct, jaká ta měnová politika bude. Teďka máme nějaký předpoklad, že se teda bude pálit, protože byl zavedený ten EIP 1559, tuším, je to tím? Jo. Ale stejně tak se prostě v budoucnu zase to může změnit. To je prostě problém toho, že ta monetární politika Ethera není kredibilní, je aktivistická a víc to připomíná potom nějakou centrální banku, než tu algoritmickou měnovou politiku, nad kterou dohlíží prostě 10 000 nódů po celém světě, jako má Bitcoin. Určitě je to pravda, že není prediktabilný tak jako při Bitcoine, čo sa dá nazvať možno iným slovičkom, že je to flexibilnejšie potenciálne. A ja si viem predstaviť, že v dlhodobom horizonte môže byť ten flexibilný model akože in the end ten víťazný oproti tomu rigidnému, statickému. Nehovorím, že tak bude, ale myslím si, že akože tá šanca je docela slušná. Aha. Jo, je to, jako, tady to je super debata, kterou bychom asi mohli strávit hodně. My u Bitcoinu nemůžeme teďka 100% říct. Ano. Už jsme skoro ve čtvrtině, takže... Jo? Jenom? Máme ještě půl hodky. Jako já naprosto souhlasím s tím, že u Bitcoinu nemůžeme prozatím věrohodně říct, jestli ta měnová politika prostě vyhraje, protože ten model, že budeme závislí jenom na transakčních poplatcích, to prostě ještě nevidíme. Teďka transakční poplatky dělají nějaký 0,5% a 1% bloku, historicky to bylo až 10%, ale za 10 let, po nějakých 2-3 halvinzích, uvidíme, jak okolo tady toho mnohem víc. Já osobně si myslím, že skrze ten vrstvený vývoj bude ten tlak na block space jako dostatečně vysoký a nesmí se nikdy stát to, že bychom šáhli na tu měnovou politiku. Nesmí být takhle flexibilní. Protože jak mi bude flexibilní, tak se to prostě neliší od toho fiatu, neliší se to prostě od toho, co už tady máme. My potřebujeme neutrální peníze s neutrální měnovou politikou, na který prostě nikdo nemůže šáhnout. Souhlasím s tebou, ale si myslím, že lidstvo konverguje do méně dokonalých technologií než těch perfektních. Hej? Že velakrát to neskonverguje do toho najperfektnejšieho modelu, jo, ale do suboptimálnejších modelov a preto si myslím, že to, ten Ethereum by mohol byť docela taký sweet spot, ale ešte vlastne ďalší claim, čo by som možno chcel vzniesť, je, že si vlastne povedal, že nemôže sa šáhať na tú monetárnu politiku pri Bitcoine a ja by som sa úplne vsadil, že za 10-20 rokov, že sa forkne Bitcoin, kde nebude ten 21 miliónový cap, že tam bude niečo viac. Myslím, že teraz je to úplne tabu, totálne tabu, ale akože myslím si, že za, stavím sa, že taký fork bude.
čokoľvek si stavím. Bude a bude to další Bcash. Bude to prostě další klon, který bude mít méně než 1% hodnoty Bitcoinu. Protože jako Block Size War, nevím, jestli jsi to četl, super knížka, doporučuji všem, Block Size War, Jonathan Beer. Ten parametr limitu na velikost bloku je mnohem míň jako kritický než to, kolik bude nakonec Bitcoinu, 21 milionů Bitcoinu. Jako těch 21 milionů Bitcoinu, to je prostě definiční znak Bitcoinu. Jako nic důležitějšího skoro tady nemáme. A to, že jsme nebyli schopni, nebo že ta komunita nebyla ochotná zvýšit limit velikosti bloku, tak si myslím, že jako boj o zvýšení limitu na počet Bitcoinů by byl jako ještě mnohem ostřejší a mnohem jako intenzivnější a vznikl by shitcoin, vznikl by další shitcoin, ale prostě Bitcoin by pořád běžel. A Bitcoin prostě případně umře s tím, že ho bude jenom 21 milionů Bitcoinu. To určitě ano, ale že to, ako velký shitcoin to bude, tak to by fakt závisí na tom, ako velký problém bude prostě ta security issue pri tých block issuance. Mm-hmm. A to je akože otázka, že ty si dal ten predpoklad, že to bude asi v pohode. Ja jenom akože si viem predstaviť, že to nebude v pohode úplne. A teda, a viem si teda tým pádom predstaviť, že ten Bitcoin akože reálne by nemusel mať 21 miliónov. No, jsme na jako dvou stranách barikády. Já opravdu si myslím, že ten vrstvený vývoj, taky další super knížka Nick Batty a Lyot Money, dává jako z historického ekonomického hlediska smysl a ten tlak na to operovat s kanálama na Lightning Network bude dostatečný na to, aby vygeneroval transakční fíčka na té základní vrstvě. Takže já vlastně chcem dodat, že vlastně, že já to nezaznávám ten model rigidný, že mně přijde fajn a já chápem, proč taky je a chápem jeho výhody, jen přesně hovorím o tom, že mám pocit a nějakou teda, že myslím si, že tam je ten trend taký, že to ľudstvo akože konverguje do suboptimálnejších modelov a myslím si práve preto, že tá flexibilita bude akože potenciálne atraktívnejšia, však máme vlastne kopec Bitcoin vývojárov, čo odišli z Bitcoinu, presne kvôli tomuto, že považovali to vývojárske prostredie pre Bitcoin za úplne konzervatívne, rigidné a išli proste preč a akože takisto treba povedať, že aj toto tam je. Nesouhlasím s tým, že by lidstvo konvergovalo k suboptimálnym modelům. Máme demokracii. Co se týče těch komunikačních protokolů a prostě peníze, jako líbí se mi docela vyjádření peněz jako komunikačního protokolu, tak tam si myslím, že konvergujeme jako dlouhodobě prostě k protokolům, které jsou good enough. Jako nejsou nejlepší třeba v individuálních parametrech, ale jsou good enough, mají dostatečný network efekt, dostatečný Lindy efekt, jsou dostatečně jednoduchý na používání a příkladem jsou prostě angličtina, jako lingua franca, QWERTY klávesnice, HTTP, super příklad taky je rozpětí kolejnic, asi to znáš tady ten příklad, rozpětí kolejnic, který se nezměnilo od starého Říma. Prostě teďka vlaky mají stejné rozpětí mezi kolama, jako měly římský vozy a celý tady ten komunikační protokol s náma zůstal tisíce let. Já si jednoduše myslím, že Bitcoin je už v takové fázi, je už ten selling point, je to prostě good enough, že jako tady v tom aspektu těch sound money ho jednoduše nic nepřekoná a spíš bude mnohem větší tendence najít to řešení pro to, aby přežil jenom na těch transakčních poplatcích, bez kompromisu na těch definičních znacích, jako je 21 milionů, než že by to něco nahradilo. A pokud by to něco mělo nahradit, tak to podle mě ještě dneska neexistuje. Ethereum to podle mě vůbec prostě není. Je příliš centralizovaný. To prostě vidíš na tom, že máš tam hardforky, jednoduše se posouvá ta difficulty bomb a Ethereum ještě neexistuje. Teď přece je tam přechod na proof of stake, na sharding a to Ethereum, co je teďka, nemá nic společného skoro s tím, co má být, já nevím, z kdy, za půl roku, za rok, nebo za 10 let, jako pořád to odsouvají, ale to Ethereum v podstatě ještě neexistuje. Tak klidně mi řekni, jaká je podle tebe návaznost jako Ethereum proof of work versus Ethereum proof of stake? Podle mě to je úplně nový chain, to je prostě nově vznikající altcoin. Samozrejme, súhlasím, že tie technologické zmeny, ktoré tam sú, sú veľmi signifikantné, že to akože určite platí. A zase to je otázka, že či to považuješ za nevýhodu. Akože chápem, že je to nevýhoda v tom, že je to do väčšej miery neoverené, je tam väčšie riziko protokolu risku, že tam akože
je fakt dosť veľká šanca, že tam bude nejaký fuck up technologicky, akože by som sa tomu nedivil, ale že za toho predpokladu, že to Ethereum ten prechod nejak zvládne bez nejakých väčších fuck upov, tak si myslím, že to bude mať fakt dobre našlepnuté a teda s tým... Jeden z tých dôvodov je teda to DeFi, hej, že som spomenul, že myslím, že v tom DeFi reálne vzniká paralelný finančný systém alebo infraštruktúra paralelná, kam sa bude presúvať, že fakt, že snáď relatívne veľká časť toho kapitálu globálneho a myslím si, že to proste akože fakt obchádza ten Bitcoin do veľkej miery, keď to je na tom DeFi. To je bod jedna. A bod dva, možno tiež taký viac kontroverzný view, že ja si takisto viem predstaviť akože in the long term, že proof of work chainy budú akože oveľa mať väčší problém z hľadiska regulácie, pretože akože tie fyzické budy tých minerov sa budú akože podľa mňa že akože oveľa ľahšie enforcovať a regulovať, než proste nejakí virtuálni validátori proof of stake-u. A myslím si, že... A to je možno ďalší point, že vidíme to v Európe. Pred dvoma mesiacmi sme mali v Európskej únii návrh na zákaz proof of worku. Našťastie neprešiel. Som si istý, že sa to vráti čoskoro a bojím sa, že to reálne prejde. A myslím si, že v Európe to má asi najbližšie k tomu, aby to prešlo, možno v Amerike, v New Yorku sa to tak tiež teraz rieši. No a vlastne tým chcem iba povedať, že zase, ja si nemyslím, že proof of work je akože zlý chain alebo zlý systém. A myslím si, že to je fajn a že by sme to mali mať, len teda vidím akože okolo seba, ako sa ten svet správa a myslím si, že to akože bude... Ak nie je zakázané, tak o mnoho ľahšie, akože sa bude enforcovať nejaké blacklisty regulátorov cez minerov, ktorí majú proste veľké továrne, ktoré akože nebudú len tak migrovať, alebo záleží, čo bude ten trade-off, jo? Ale ak tam regulátor príde a povie mi, že enforcuj mi blacklist týchto 1000 adres, tak akože viem si predstaviť, že tí Bitcoin minery si povedia, OK, však dobre, keď to blacklistnem, budem v suchu, biznis mi pôjde anyway. Sice Bitcoin už teda nebude úplne censorship resistant, ale bude good enough, takže to si viem takisto predstaviť. Jo, regulátoři budú útočiť na Bitcoin, regulátoři budú útočiť na cokoliv, co bude narušovať ten státní monopol na peníze. Jenom si nemyslím, že by proof of stake tady v tom byl odpověď. My už teďka vidíme, že ten staking je často záležitost prostě burz a velkých jako správců, že jo? Kolik je v tom lidostakingu ethereovským? Máš nějakou představu o tom? Já myslím, že akože je tam... 7%. 7-8%, no. Kraken má 10%. OK, no... To bys měl být tady, no, protože bych se s tebou chtěl teďka pohádat. je prostě rozdíl mezi tím, mezi půlama a mezi jako validátorama na stakingu, že jo? Ale akože myslím, že už aj iné, viaceré proof of stake chainy to akože sa snažia riešiť tento problém, že sa to akože púluje k nejakým pár validátorom. A že to je zase aké do veľkej miery nejaká technologická vec, ktorá sa vyrieši v čase. No, jenom ako upozorňujú na to, že proof of stake rozhodne není odpoveď na útoky regulátorů, pretože už jenom tým nastavením, že máš požadavek 32 etherů, když sa bavíme ako o etherů, tak to je velice centralizační prvek, že jo? Když já mám jeden ether, tak nemyslím schopný jako být validátor, takže to někomu svěřím. A odevzdávám to svoje hlasovací právo potom někomu jinému. Dotaz publika? Takže tam vzniká něco jako Stratum V2? Jako je to možný jako na proof of stake? Jo. Jo, díky. No, akože iba wrap-upnem conclusion z Maria, že hej, že nemyslím, že tá centralizácia je tak veľký problém, jak to veľká bitcoinery akože nakresľujú pri Ethereu a zároveň, že myslím si, že proof of stake je oveľa sympatickejšie regulátorom, že akože brutálne, že tam je obrovský rozdiel medzi tým, bo všetci vnímajú proste tú eko-otázku veľmi, aspoň tak bohužiaľ taká je politika, jo? Že je to populistické veľakrát, ale akože všetci akože tlačia na ten proof of work, že to je akože enviro unfriendly a že ten proof of stake je už akože pre nich OK, lebo to už akože nepáli nic a myslím si, že toto je faktor, ktorý akože častokrát máme v kryptokomunite tendenciu podceňovať. Jako bitcoineri sa nesnaží byť ako sympatický regulátorom. To... Chápem, ja chápem, len to má akože dosť veľký
akože vplyv na to, že ako moc bude included v našej society, hej? Mm-hmm. Že ja chápem, že on si bude akože nejak fungovať, uvidíme, do akej miery to bude blacklistované a tak, ale ja myslím si, že je to attack vector reálny. Mm-hmm. Jasne. Asi povídej. Pojď ještě rychle něco řekni, já vám pak položím každému ještě jednu poslední otázku. Samozřejmě, no, to se bál, že nevyplníme hodinu a půl, tak jsem mu říkal, že budem rádi, když to stihneme. Nestihl jsem položit ani polovinu otázek, takže bychom potřebovali ještě další hodinu a půl. Já doufám, že se vám to teda ta diskuze líbí. Jste s tím spokojeni? Jo, ne, jo? Jo, jste tady hodinu a půl, tak musíte být spokojeni. Já vám teda, Pepo, ty něco dořekneš, já pak položím jednu otázku tobě, jednu otázku tobě a pak dáme ještě prostor, protože lidi tady psali dotazy a bylo by blbý jim na ně neodpovědět. Takže Pepo, prosím, dokončí myšlenku. Jenomže nemyslím si, že by v Evropě a ve Spojených státech to spělo jako k zákazu Bitcoinu a k zákazu Proof of Work, jako oni to hodně napovídají, ale nemyslím si, že by to jako nakonec prošlo a vznikají docela dobrý obranný lobby vůči tady tomu. Jako možná ten New York je zase dobrý protipříklad, že jo? Ale možno nie zákaz, vieš mi odargumentovať alebo to obhajiť, že ten enforcement blacklistov na strane minerov, hej? Jako ďal maratón, myslíš? Jo, jo. Jo. Nicméně si myslím, že to bude hrozně menšinová záležitost. Jako Marotan měl jako docela nízký procentový share rate a už to vzdali, že jo? Už to vzdali taky. Jo, jo, ale zatím to bylo, vlastně to byla jejich iniciativa, ale za pár rokov to bude, jakože podle mě, že nariadenie vládne a nemyslím si, že ty minery se proti tomu budou bránit migráciou. Mm-hmm. Každopádně Bitcoin by měl být schopný přežít i v tom nejmíň hostinném prostředí prostě. Bitcoin bychom měli být schopný používat prostě v Číně, na Kubě a používají ho tam lidi, protože prostě pokud budeme předpokládat benevolenci těch regulátorů, tak Bitcoin fungovat nikdy nebude, protože regulátoři prostě vždycky budou proti tomu nechat si vzít ten státní monopol na peníze. Takže prostě jako ať to přijde, jako musí to přijít. Tady ty útoky dřív nebo později stejně přijdou. Možná lepší, když budou spíš později, na druhou stranu možná lepší, když budou dřív, aby jsme to měli rovnou za sebou. Já vám dám teda každému teďka poslední otázku ode mě, pak půjdeme na ty od lidí. Proof of work / proof of stake z hlediska bezpečnosti sítě a 51% útoku. Já položím každému tu otázku a pak se teprve dostaneme k odpovědím. Pepo, nemyslíš si, že v proof of stake, pokud zastakuju 51% coinu, že vlastně nemám ekonomickou motivaci začít falšovat transakce a nemá to být dostatečné zajištění toho, že ten systém bude fungovat? To je teda ještě a na tebe mám vlastně otázku ještě. Není vlastně dobře, že proof of work pálí energii, protože v momentě, kdy já začnu podvrhovat bloky a spáchám 51% útok, že udržení každého bloku je pro mě energeticky tak strašně náročný, že můžu říct, že proof of stake jenom kvůli tady té finanční incentivě prostě mě náklady na překonání té bezpečnosti toho protokolu, že to je tolik, že vlastně by se dalo říct, že ten proof of work je pro mě daleko, daleko bezpečnější na udržení té sítě. Klidně promyslí, já zatím dám teda proof jo, of... Jo. Já bych asi doporučil tady Lynn Elden, dobrá analytička, ekonomka, která napsala nějaký paper, o kterém lidi říkají, že je fakt jako dobrá kritika proof of stake, já jsem ho bohužel ještě nečetl. A problém jako u proof of stake je, že hodně se vyvíjí ty mechanismy, protože hodně si lidi jako uvědomují ty konceptuální problémy toho, že je to napadnutelný různýma způsobama, je tam ten problém na think at stake a tak dále, že prostě můžeš vytvářet alternativní historie, pak se navrhují nějaký checkpointy a tak. A já tady s tím vším nejsem seznámený, takže prostě nejsem zase schopný prostě reagovat jako na všechno, co teďka je aktuálně vytvořený. Myslím si, že proof of stake prostě nemá zatím ten důkaz o tom, že by byl prostě dostatečně bezpečný pro síť, jako je Ethereum nebo Bitcoin a že to ověření teprve přijde. Já doufám, že Ethereum přejde na proof of stake a že se jako na to teda podíváme, možná se zasmějeme, možná zapláčeme. Jednoduše, čistě jako takový úplně high level argument, na proof of worku je dobrý, že máme propojení prostě té digitální sítě s něčím reálným, prostě, že musíme skutečně vynakládat prostředky na to, aby jsme tady vytvářeli ten hash rate, počítali ty hashe, stojí to hodně peněz, generuje to hodně tepla a tak. A tím máme nějakou provázanost prostě toho fyzického světa s tím digitálním. Zatímco u proof of stake je to celý jako integrovaný a nevstupuje tam ten faktor zvenčí a prostě připomíná to něco jako perpetuum mobile. A přijde mi jako zvláštní, že by tady to mohlo fungovat. Hodně těch proof of stake chainů, které existují doteďka, jsou vysoce centralizovaný. Ethereum je asi nejlepší pokus o to skutečně prověřit, že
tady to může fungovat. Na druhou stranu pořád to oddalujou, pořád se tam objevují nějaké nové zranitelnosti, takže otázka, jestli se toho vlastně někdy dočkáme. Pepo, s panou Lynn Alden, čo je super analytička, k této debatě před 2 měsíci vyšel na Bankless velmi dobrý podcast, kde je právě Lynn Alden s Justinem Drakem z ETH, a to je jakože skvělá debata. Já mám za to, že tam Justin vyhrál, ale posuďte si sami. Ale souhlasím stále určitě s Pepom v tom, že teraz, ano, myslím si, že proof of work, tak jako implementovaný v Bitcoine, že je jakože nejbezpečnější konsenzuální algoritmus, který máme. Zároveň platí, že pre iné kryptomeny podľa mňa už proof of work akože nedáva moc zmysel, si myslím. Ale jo, pro Bitcoin jo. A myslím si, že je dobré, najprv si myslím, že teda, že sa to môže zmeniť v budúcnosti, že myslím si, že v budúcnosti môže byť nejaký proof of stake, mať tak šikovnú matematiku, že to bude akože superior, nadradené z hľadiska bezpečnosti, ale teraz tomu tak není, súhlasím. A chcel som ešte povedať niečo. A jo, ale vlastně celé to vlastně většinou o tom, že aký je náklad na ten útok, na tu sieť, hej, a veľa tých, a myslím, že práve ten Justin aj pri tom Etheru to docela pekne, akože mal také modely, že ako rapidne sa zvyšuje, akéby cena Etheru pri takomto útoku, tým pádom sa zvyšuje akože náklad na ovládnutie tej sieti, a to sú akože podľa mňa, a to sa samozrejme dosť líši akože od sieti k sieti v rámci toho proof of stake, nedá sa to nejak akože zošeobecniť, lebo veľakrát tam záleží na tom, že aká časť je stakenutá, loknutá, blablabla, aká likvidita a podobne. Ale teda pointa je iba to, že teda verím si, že do budúcna to môže byť bezpečnejšie, aj vzhľadom na to, že tam je obrovské množstvo výskumu, že reálne to máme implementované teraz v desiatkách protokolov, veľa, veľa výskumu sa na tom deje. Jo, určite asi čas z toho bude bullshit, ale verím, že akože čas toho môže byť fakt zaujímavá do budúcna. Ale teda môj ten argument je hlavne, prečo si myslím, že ten proof of stake má podľa mňa trochu väčšiu budúcnosť, je, že to akože spoločensky bude akceptovanejšia verzia zabezpečenia blockchainu kvôli tej eko otázke, ale ja osobne si stále myslím, že je dobré, aby na planéte bol aspoň jeden proof of work chain, na ktorom aj proof of stakeové chainy vedia parazitovať z hľadiska bezpečnosti, keď treba. To poprosím rýchle. Ja jenom bych zmínil, že to osočování proof of worku z toho, že je neekologický, je prostě bullshit, vylhaný bullshit. A sám to možná víš. Doporučil bych tady studie Nicka Cartera s Snydigem, který se hodně věnuje právě tomu jako proof of work a jak incentivizuje právě využívání stranded energy, využívání těch obnovitelných zdrojů a tak dále. Teďka velký projekt v Paraguaji, kde mají tu největší hydroelektrárnu na světě, tam těžaři se tam sjíždějí. V Číně, dokud to nevyhnali, tak tam to hodně jelo na hydroelektřině. Jako Michael Saylor taky má ten Bitcoin Mining Council. Jako, je to hodně marketingová otázka. Bitcoineři v tomhle musí mít lepší marketing. Já s tím souhlasím. Já nehovorím, že nepresvědčíš mě, alebo lidi tu, já hovorím, že většinu společnosti nepresvědčíš. Mm-hmm. Jo, protože věří té propagandě, která ale není pravdivá. Ale to je realita často. Tak já si stoupnu, ať nemusím si vyvracet hlavu a dám vám teda v rychlosti, pokusíme se jako velmi stručně. Tak a tady Amir taky teď v podcastu Crypto Insider říkal, že Bitcoin aktuálně stagnuje a zažívá odliv mozku, zejména směrem k ETH, jelikož umožňuje vývoj směrem ke smart kontraktům a tak dále, což měl Bitcoin původně v kódu, ale vývojáři jej odstranili ve prospěch doktríny BTC, co by uchovatele... Dokážu se na tu otázku podívat jako dál? Směny. Co by uchovatele hodnoty a prostředku směny? A co si ještě něco? Chcete na to reagovat? Já si myslím, že šťastně jsme to už jakoby pokryli v tom, že hej, že to vývojářské prostředí Bitcoinu je hodně rigidné, konzervativné, část vývojářů kvůli tomu z toho odišla. Samozřejmě, benefit tohto je, že to je jakože bezpečnější, featurey jsou víc otestované, a nevýhoda je zase ta nízká flexibilita, čo si myslím, že akože long term reálně může být problém. Jo, Bitcoin je konzervativnější na té základní vrstvě určitě. Je to proto, aby byl prostě nižší ten attack surface, to je od začátku přiznaný, bylo odstraněných právě několik opcodů kvůli tomu, aby prostě nezvyšovali ten attack surface. Za mě je to v pořádku. Prostě Bitcoin má být jako ty nudný peníze, na kterých jako nemá to vodotrysk, nemá to DeFi. To můžeme budovat ještě tak na těch dalších vrstvách. Tak a byla tam teďka otázka, minus 60% od all time high, uchovatel hodnoty.
Jo, to tam není napsané. No, oni tak teďka přeskakují ty otázky, jo. Tak jenom... Že Bitcoin spadl o 60%. Jak může Bitcoin hodnoty spadnout, jo, v době, kdy ho potřebujeme, v době vysoké? Dlouhodobě, dlouhodobě. Krátkodobě Bitcoin a jeho cena prostě náhodná procházka. Prostě je tam hodně emocí, je tam hodně korelací i prostě s tím, co dělají centrální bankéři a tak dále. Dlouhodobě prostě jde doprava nahoru, protože ta měnová politika Bitcoinu je zcela opačná od těch státních měn. A takhle. Spekulovat na Bitcoin tak, že si ho nakoupíte jako za bambilion, když je zrovna nahoře a pak jenom koukáte, jak vám padá, to je prostě hloupý. Do Bitcoinu by se mělo spíš jako průběžně spořit. Já, když za mnou někdo přijde a řekne, hele, chci dát 5 milionů do Bitcoinu, tak prostě nikdy těm lidem jako nedoporučuji, jo, prdně to tam, protože to za týden může být na dvojnásobku. Vždycky říkám, prostě rozdělte si to, průběžně do toho odkládejte a tady to jako all time high minus 60% máš jako fakt nízkou šanci chytit. Já bych ještě klidně doplnil k tomu zlatu. Nejznámější uchovatel hodnoty na světě je zlato a i zlato dokáže v pár letech odepsat 50% hodnoty nebo naopak připsat, takže přemýšlet v tom víc long term a určitě nečekat, že uchovatel hodnoty, to je spíš z hlediska jako monetární inflace, bych řekl, že uchovatel hodnoty na dlouhodobém horizontu, každopádně spekulovat se dá naštěstí na všem. Že? A jako možná dobrý je uvědomit si, že všechno v té naší ekonomice je volatilní. Když budete držet prostě v korunách, ztratíte 15% jako jistě to tam minus 15%. Když to budete držet v akcích, taky tam máte obrovský výplachy. Facebook, Amazon prostě teďka ztratili spoustu, nebo nevím, jestli Amazon možná něco jiného. Jako nic Netflix. Není jistý a prostě nevěřte jako nějaký jistotě trvalého zhodnocení. Prostě udělejte si ten research. Pokud vám Bitcoin bude sympatický potom, jako co naposloucháte, načtete nějaký knížky, tak ho neberte, ale jako krátkodobou spekulaci potom. Tak se nekoukejte na tom, jako kde byl před půl rokem, ale kde byl prostě před 5 lety a jaký jsou důvody pro to, proč by za 5 let měl být zase prostě třeba, víš, vůči těm státním penězům. Nejlepší uchovatel hodnoty je mít velmi dobře diverzifikovaný investiční portfolio celkově. Za mě. Má cenu zabývat se DeFi nad BTC, nad druhou lomeno třetí vrstvou? Podle mě zatím zas tak ne. Jako vznikají projekty nad Lightning Networkem, Impervious AI, Allen Markets, ale zas tak zajímavý to zatím podle mě není. A potom, jak jsou ty projekty na sidechainech, to podle mě není Bitcoin. Prostě sidechainy mají zase jiný ten konsenzus mechanismus a to takový jako marketing, že to je bitcoinový, ale vlastně není. Dokážete si představit hotovost krytou Bitcoinem, že by k Bitcoinu vznikly papírky, které vyjadřují hodnotu Bitcoinu? Ne hodnotu, ale nějaký množství Bitcoinu? Jo, já si vím veľa věcí představit, klidně. Jako částečně je to OpenDime, no. Částečně tohle dělá OpenDime, který jako má docela dobrý způsob, jak poznat, jestli to bylo claimovaný nebo ne. Myslíte si, že by bylo dobré a udržitelné, kdyby přežil jenom Bitcoin blockchain? Ne. Já si myslím, že se stane. A bude to dobrý. OK. Jakou kryptoměnu by používali na Marsu? Bitcoin by kvůli vzdálenosti nešel využívat. To jsme probírali s Pepou na Investoce. Perfektní otázka. To jsme probírali teda spolu. Doporučuji určitě tady si přečíst článek Drew Barsal z Unchained Capital a jmenuje se to Bitcoin Astronomy, kde přesně tohle zmiňuje, že Bitcoin má jakoby problém, že bitcoinový bloky jsou od sebe 10 minut, ale Mars je v té nejdelší fázi až 20 minut daleko, proto jakoby by bylo těžký těžit Bitcoin na Marsu a musí vzniknout nějaký nový coin. Až budeme meziplanetární, tak Bitcoin bude lokální záležitost a budeme muset používat prostě nějaký jako solar coin nebo něco takového. A vzhledem na to, že na Mars se dostane první Elon Musk, tak asi to bude Doge. No ale Doge má ještě větší problém, protože má kratší bloky, že jo? Hele, já nevím, jestli jsi slyšel, ale už existuje Shiba Inu, to je takový dobrý projekt, ne? Prosím vás, to není investiční rada. Tam bychom potřebovali prostě coin, který má třeba hodinový bloky, aby prostě země jasně, nebyla zvýhodněna. Jasně. Je proof of stake bezpečný, tam jsem měl asi na to dalších 5 různých témat, probrali jsme jenom ten 51% útok. Klidně se nějak rychle vyjádřete k tomu. Jako jednoduše podle mě ne, ale jako doporučuji prostě kouknout na tu Lynn Elden, třeba si i poslechnout ten podcast, sám si ho rád poslechnu. Můžete doporučit aktuálnější nadčasové knihy podle knize, podobné knize, přečtěte si to sami, moje angličtina, to byste plakali. S výhledem, jak se bude vyvíjet decentralizovat svět po dalších 15 až 20 let? Nenapadne mi asi teraz nič, jakože
Akože science fiction je podľa mňa fajn si dať, že aj že Snow Crash, kde akože dosť rieši metaverse a je to zaujímavé vlastne si pozerať sa na to, ako si predstavoval ten metaverse a že je to docela fakt zaujímavé v niektorých aspektoch, takže Snow Crash nebo Sníh sa to vydalo v češtine. Snow Crash je super, to doporučuji taky jako knížku, je to sci-fi, no. A potom Moon is a Harsh Mistress od Heinleina, tuším, je taky super knížka. Ale sci-fi, jako Sovereign Individual jsem sám nečetl, chci si ho přečíst. OK, díky. Dám poslední dvě otázky. Proč komerční banky stále nenabízejí správu kryptoměn, například uchování seedu, lightning a podobně? V Americe částečně, jo, podle mě. Častečne, jo, ale akože tak vždycky tam vlastne bolo doteraz, že to regulatorné riziko na strane bank, hej, že samé AML, money laundering je veľký strašiak, ktorý akože straší všetkých a je to asi takou hlavným dôvodom, prečo sa krypto neadoptuje viac aj v tom bankovom sektore. A poslední otázka, kdy zemře ETH? No podľa mňa pri prechodu na proof of stake. Akože viem si to predstaviť kľudne, že to tak bude, aj keď teda myslím si, že skôr to tak nebude. Jakože nepřejde na proof of stake? To si tak dokážu predstaviť. Nie, že akože myslím, že to zvládnu nejak. Ale akože viem si predstaviť, že to, tá šanca, to riziko, že tam bude nejaký fuck up technicky, akože myslím si, že je docela slušná, no. Já si myslím, že to byla perfektní přednáška. Já bych ještě potřeboval hodinu a půl, příště se teda domluvíme na 3 hodiny, jo, až se pojedeme příště čůrat do nějaké diskuze. A strašně moc děkuji, já si myslím, že jsme to zvládli jako parádně, úplně bez emocí a na pohodičku pokec, takže za to moc děkuji. A myslím si, že si kluci zaslouží o potlesk ve stoje. Co? Díky. Super,